Čau, já jsem Carlos, letos jsem objel několik závodů, umístil jsem se celkem dobře a nejvíc si vážím 4. místa z Bike Hole Contestu. So here I am now, enjoying this time. Tak v Březnici jezdím 4. rokem, snažím se trénovat každý den, občas mě potká nějaký zranění, momentálně mám vyvrchlej kotník, tak to moc nejde. Čau, jmenuji se Daniel Pihávek, jen 17 let, jezdím přes 2,5 roku a snad jsem to dotáhl k templu. No, letos jsem začal jezdit jakoby po závodech, což je český X-Cup, začal to ve Stráži nad Ralském. Tam jsem nejspěšně na své první umístění, což bylo 7. místo a z toho jsem hodně šťastný. Jezdím si svůj vlastní styl a zatím se mi to daří snad. Zdarec lidi, já jsem nějaký kostkáč, tyhle jezdím tady od té doby, co to tady nějak postavili. Měl jsem pár zranění, takže jsem to pár let vynechal a teď se to nějak snažím dohnat. Tyhle jezdím na trošku větším kole než tady ty děti, protože je to prostě punk. Čau, já jsem Jakub Ozák Houška a jsem pěkný magor! A mimochodem, tak jezdím na kole, jo. Na kole freestyle, freeride a jezdím na něm už přes 2 roky. A na loňským Bookie Cupu jsem si zlomil klíční kost, fakt to bolelo, jo. Nikomu bych to nepřál. A fakt mě to baví a chtěl bych jezdit fakt hodně dlouho. Tak, metal pičo! Čau, já jsem Fulda, je mi 19, jezdím na kole MTB, tady ve skateu už 3 roky. Jezdím na kole MTB, protože mám víc jako možností jezdit víc druhů, vlastně. Jezdím tady ve skateu, jel jsem i loni závod Bookie Cup, na kterým jsem si zlomil klíční kost, tak se těším na letošek, co se mi tam zase povede. Zdar, jsem Tomáš, jezdím na kole 1 rok a vlastně ke kolu jsem se dostal díky klukům, za což jsem jim hodně vděčný. Je mi 13 let, jsem vlastně nejmladší ze skateparku. Mezi moje triky patří, který už vlastně umím, 360, pedál stál, fujam, teltep a další věci. Jmenuji se Hrudič a jezdím 4 roky v tomhle skateparku. Tak za tuhle sezonu mám 2. kolo. Mým snem je jezdit za Nike Team a dostat se na X-Master. Tak do konce sezony bych chtěl vypilovat řetízák.